po roce zase zpátky na tomto pěkném jezeru v Ústí nad Labem. Tak tohle je pohled na jezero takhle ze zhora. Pěkný pohled teďka, jak svítí to sluníčko. Ne jako když byla ta inverze. Chutná ti to, viď? Tak přišly první záběry. Je to tady už tradice na tom jezeru, že těch prvních 24 hodin až 30 hodin prostě nepřijde ani záběr, než ryby najdou prostě místo. 2 záběry přišly, jeden byl 13kg šupík a potom krásná ryba 94 cm, 21 kg, takže jakoby na začátek úplná nádhera a děkuju svatému Petrovi. No a doufám a budu věřit, že přijdou další krásné ryby. Tak ho zkusím zvednout. Jo. Nádherná ryba. To je fakt krásný. Miluju ty kapry. Rybka. Rybodík. Nebudu tě trápit. Pustím tě zpátky. Paráda. Krásný šupík. To je velikánská, to je úplně nádhera. Tak ho pustit zpátky. Pojď zpátky. Nádhera. Nádhera. Rychlovka to byla. Mám tu další ráno. Je úterý. Ryby teda nějakým způsobem moc neberou. Mám celkem 3 ryby. No, tohle ta přišla k ránu. Stěžovat si teda nemůžu, protože má 102 cm a 22 kg, takže spokojenost teda maximální na to, že to tady na jezeru prakticky skoro vůbec nebere. Takže jenom díky svatému Petrovi za tohle štěstí. Tak já zkusím ho přizvednout. Takováhle nádherná ryba. Krása. Jsem spokojený moc. Tak jo, svatý Péťo, klidně posílej dál takovýhle úžasný ryby.
Takže záběr. Ryba tam je na druhé straně, takže to je dobře. Doufám, že bude pěkná. Tak, už jsem skoro u ní. Kope to, takže to asi nic velkého nebude. Jo, ale naštvaný je to pěkně. Vaří. Pěkně si bere teda. Pěkně si bere. Jsou tady ryby bojovný úplně úžasně. To je síla.
jsem ho vůbec neviděl. Já už jsem tam dole zahlíd stín. Velká ryba. Opravdu velká ryba. Už pouští bubliny. Na hladině. Tak pojď, kamaráde. A mám ho tam. Paráda. Fakt skvělá ryba. Teďka přišel záběr, je to asi před 3. hodinou. Byl takový padáček, jsem si říkal, to bude nějaká malá ryba. Kopal to z kraje, no a pak to začalo bojovat teda. No a je z toho úplně nádherná ryba. Má to 97 cm a 21 kg, takže prostě to je úplně luxusní záležitost. Tak pojď. Ja. Nádhera. Prostě paráda. Skvělá ryba. Je to úplně jiná ryba než ta první, co měla těch 21. Ale je to stejně stavěný kapr. Takže úžasný. Mám hroznou radost. Fantazie. 3. ryba přes 20 kg, ještě k tomu teďka přes den s krásným soubojem. Co víc si přát. Tak jo, spustím ho zpátky. Fantastická ryba. Vidíte na tu zadní ploutev. To je prostě větší jak dlaň. Krásný souboj, úplně úžasná ryba. Skvělý. To je paráda. To je paráda. Hrozná spokojenost. Šířka toho těla. Paráda. Tak čau. Ještě se ti nechce. Tak čau. Tak čau. Mám to. Jo. Mám záběr. Je středa. Po delší odmlce zase jedna ryba. Teďka byla během toho deště dopoledního, už od včerejšího večera prostě začalo pršet a pršelo.
celý dopoledne. A teď taková menší ryba, má 14,5 kg, hezký lisec, bojoval, tak ho zkusím ukázat. Takovýhle krásný liseček. Hezká rybka. Plave. Na východ měsíce. Krásný pohled. Je to další ráno. Zdá se to být vůbec neuvěřitelný. Nevím, svatý Petr při mě prostě stojí. Plná fantazie. 2 ryby, těsně než se začalo rozednívat. Jedna byla 12, zamotali se mi do sebe. Vůbec jsem nevěděl, že mám prostě rybu na druhém prutě. A když jsem to vymotal, tak jsem slyšel, že mi to tady pořád pípá na břehu. No tak jsem přijel zpátky, vzal jsem druhý prut, dojedu tam a výsledek 98 cm, 22 kg, 30 šupík. Fantazie. Zkusím ho zvednout. Takže chvilku vydrž. Je úžasný. Aspoň teďka chvilku se nebude držet. Takže pustím zpátky. Paráda. Dobrý je to. Tak jo, díky moc. Půjdu tě pustit zpátky. Je to ale krasavec. Přes celou tu podložku. Nádherná ryba. Zase obrovská ploutev. Prostě je to stejný typ ryby, jako byla ta první a ta třetí. Jsou fakt skvělý. Úžasný tělo. Tak čau. Skvělý, jo. Jo, neboj se. Tu sobotní ráno ty ryby pořád jakoby nespolupracují tolik, jako bych si přál. Měl jsem těsně nad ránem 2 záběry po sobě, tak půl hodinky. Jedna ryba byla 13 kg, 12 až 13 kg šupík a ta druhá hezká ryba, má to 18 kg, takže jsem spokojený. Přes den to vůbec nic nedělá, je to zajímavý, počasí je docela jakoby pěkný, takže nevím, proč ta ryba přes den nebere. Zkusím ho zvednout. Tak chvilinku zapouzuj. Takovýhle krásný 18 kg špináček. Hezká rybka. Díky moc. A pustím tě zpátky. Se zlobí. Nechce pouzovat. No, vidíš to. Takže to nejde. Tak jo. Díky moc. Hezká ryba. Tak jo.
Má velkou ploutev. To bílka. Krásná rybka. Tak je. Nádhera. On bude rychlej. Tak jo, tak čau. Tak je tu poslední ráno, je neděle. Výprava v celku úspěšná, těch ryb nebylo až tak tolik. Chtěl jsem jich 18, jestli teda ještě nějaká nepřijde. Dneska už bude dobrý počasí. Já si myslím, že můžu být maximálně spokojený. Co říct, no. Zase se sem určitě vrátím na tohle jezero. Takže mám tady jednu 17, je to hezká ryba, takže doufám, že bude spolupracovat a budu ho moc ukázat. Už se dneska zlepší počasí, aby to trošku oschlo a mohl jsem to v klidu zbalit a odjet domů. Hodný kapřík. 17. Čekal jsem, že přijde ten velký lisec, bohužel nepřišel. To se nedá nic dělat. I tak jsem spokojený. Takže rybo, děkuju moc. Podivuhodná. Tak jo, pustím ho zpátky. Tady ještě pěkně na podložce. Ta ryba má, nevím, skoro 90 cm podle té podložky. Bude z ní krásná ryba jedna. Tak pěkně vydechej vzduch. Vrať se zpátky. Tak čau. Takže já se s váma pomalu loučím tady z jezera Dělouš. Už je prostě neděle, čas vypršel. Počkám, až mi trošku uschnou věci. Doufám, že vyleze sluníčko, aby se to povedlo a ty věci trošku oschly, protože všechno je mokrý, jak tady neustále prší. No a pomalinku začnu balit ten vnitřek a budu se chystat na odjezd. No. Uteklo to jako voda. Takže mějte se fajn a zase někdy příště na jezeru Dělouš.